Čau národe český. Dneska jsem tady proto, že jsem slíbil kamarádovi, dříve ve zbrani, dneska ve zbrojáku, že podpořím jednu super akci. A proto bych vás rád všechny pozval na monstrózní branný den do Orlové. Vy i vaše děti se můžete svést třeba v obrněném transportéru nebo zažít dobové ležení různých armád. Stejně tak se můžete třeba proletět vrtulníkem Robinson. Kromě těch již zmíněných několika armád dorazí také policie DDR, Deutsche Demokratische Republik. Pro vás, pro všechny jsou připraveny různé dovednostní soutěže a v nich jsou ceny od sponzorů v celkové ceně 200 000 Kč. Vojenský kuchař pro vás v polní kuchyni nachystal 700 porcí guláše, 500 porcí zelňačky, hroznou kopici burstů, 100 chlebů a spoustu jiných dobrot, kromě toho také jeho speciální gardovou hořčici. To, že celá akce je opravdu monstrózní, potrhuje i to, že se na ní podílí 130 vystupujících a pořadatelů. 9.9. od 9 hodin, areál letního kina Orlová, Moravskoslezský kraj a vstup je pochopitelně zdarma, bez brojáků. A ještě taková maličkost na závěr. Děkuju všem za podporu tohoto kanálu, na kterém právě jsme. Ale nově jsem se rozhodl otevřít si svůj vlogerský kanál, kde nebudou žádné komerční záležitosti. Bude to čistě můj vlogerský kanál, kde budu řešit věci s vámi, o vás a o všem možném, co se v České republice děje. Tak když budete chtít, už teď můžete na ten kanál kliknout odběr. Já vám dám pod tohle video odkaz. Stejně tak vám dám odkaz i na tu monstrózní akci, kterou pořádá skupina bezbrojáků se spoustou dalších partnerů. Takže jo, mějte se krásně, to je pro dnešek úplně všechno a čau.